The L-39NG next generation has three main advantages. A highly efficient Williams FJ44-4M engine, modern avionics, a wing integral fuel tank, and a whole new fuel system. Compared to its predecessor, the L-39 Albatros, the new L-39NG has no fuel tanks attached to the wings. Palivo je uložené v trupu, v integrální nádrži a v podvěstných nádrží a přečerpává se postupně napřed z podvěstných nádrží do trupových nádrží a posléze z integrální nádrže do trupových nádrží. Součet trupový nádrže a integrální nádrže dává významně větší množství paliva než původní 39. The fuselage fuel cell system is simplified. There are only two instead of five. Vaky tupových nádrží jsou dva jenom. Původní jednička a dvojka je spojená do jedné nádrže a zůstala tam nádrž číslo 5. Je to bez těch vnějších nádrží ledviná. The fuselage fuel tanks are rubber bladders. The fuel tank in the wing is part of the wing construction. V křídle je nádrž součástí integrální konstrukce, to znamená, že všechny přepážky jsou utěsněné. Je to nádrž, která je uložená mezi 0. žebem a 8. žebem, mezi předním nosníkem a hlavním nosníkem. Tam už nejsou žádný křížové vaky. Another important part of the fuel system is the negative G-fuel reservoir, which refuels the aircraft during negative G-force or aerobatics. Celý ten systém funguje automaticky. Pilot je informován o tom, kolik paliva kde má. Letoun L-39NG má instalovaný tlakový plnění, to znamená, na zemi plníme obdobně jako Formule 1. Due to the new wing design, the new fuel system and stronger engine, the L-39NG is better aerodynamically with a maximum range of 1,900 kilometers without external fuel tanks. This is 800 kilometers longer than the L-39 Albatros. The maximum total range with external fuel tanks is 2,500 kilometers.